Tak a už to jenom drž, aby jsme tam byli vidět. Běž na, ano, už to točí, běž na bok. Počkej. Policajti už startují auta, protože my se vyslékáme, tak už to startují. Ale já jdu na už to točí? Jo. To není vidět. Není to vidět. Není to vidět. To nejde vidět. Není to vidět. To je šílené. Je no. Je to teplé. Kurva. Do píč. Davide, ponoř se, ať to je vidět něco. Počkej, já ještě jedenkrát. Ještě celý. Já si musím vyslat stříkal, ale. Hej, není vidět vůbec nic. Ale ty zvuky jsou. Nebude mi tady ten ručník. Počkej, vole, já si musím vyslat stříkal. To se na zahřátí jen kafernet. Jo, dáme si. Zajdeme pod lípu si na fernet.